Jak proběhne očekávané setkání? Přišel jsem ti všechno vysvětlit. Jakou lidi? Mohla bys mi prosím ještě jednou naposledy uvěřit. Já jsem ti několikrát říkala, že nejsem žádná mafiánská nevěsta. Kdo bude v balíku? Vyhrála jste, ty peníze pro vás mám. Nepiš, nevolej, je konec. A koho čeká tragický osud? Janku, to je ale milá náhoda. Seriál pro celou rodinu Slunečná. Jestli tolik toužíš po pomstě, tak za mě. Jak si přeješ, Janku? Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.